příležitosti 105. výročí vzniku samostatného Československého státu se dnem 28. října 2023 propůjčuje velitelství pozemních sil čestný název armádního generála Vojtěcha Borise Luží. Já jsem velice hrdý na to, že dneska jsem s rukou prezidenta republiky tento název obdržel a že v podstatě v rámci celých pozemních sil my jsme byli posledním útvarem, který ještě tento název neměli. Nejenom to, že slavíme 105. výročí vzniku našeho samostatného státu, ale vlastně i si připomínáme tu obrovskou sílu a energii našich legionářů, kteří stáli vlastně na pozadí vzniku samostatného československého státu. To náš svátek československý, ale vzhledem k tomu, že se některé ty reminiscence z té minulosti stále opakují, tak samozřejmě myslím na to, co se děje v blízkosti našich hranic, co se děje i na nyní z té vzdálenější oblasti Blízkého východu a nenechává mě to rozhodně jako ministryni obrany v klidu.